Marek čus lidi. Čau, Marek Karlisty. Čau, Marek Karlisty. Tak dejme řekni něco o Karlisty, co jsi řekl. Jo, to bych mohl, takže karlisty.sk je nový hashtag, který můžete používat na Instagramu. Když ho použijete, dáte nějaký svůj příspěvek na Instagram, může to být fotka nebo video. A pokud to bude dostatečně zajímavý, tak to zveřejníme na našem novém Instagramu, který se jmenuje stejně karlisty.sk. Spravujeme to společně s Jirkou a ještě dalšíma kardistama z České republiky. No a pokud bude se dostatečně dobrý, jak se to ukážete, no? Ale jakoby nemusí to být ani zas tak dobrý, jo? Žádná úžasná představení to nemusí být, stačí prostě jenom něco, co se naučili, něco, co umíte dostatečně dobře. A jsem si jistý, že tam určitě dostanete. Záleží na vaší kreativitě, takže i když to není dostatečně dobrý, ale je to něco nového, co jsme tady ještě neviděli, tak se taky můžete dostat. A pokud se tam nechcete dostat, tak to aspoň sledujte, ať vidíte, jak se vlastně na občas udaří. A ve Slovensku. A jestli se vůbec dokážeme porovnat s tou českou, no, s tou světovou špičkou. No, no, je to takový best cardist life, ale pro Čechy a Slováky, takže... Takže by se to hodně. Jinak se všichni setkáme zase na gymu, kdy bude 3. prosince. Přesně tak. Dave taky. Budeme doufat, že tam budu, každopádně Peter tam bude, ale nebude to v našem předešlém stanovišti. Přesně, bude to taky v Costa Coffee, ale nebude to na Chodově, ale na náměstí Míru. Místo najdete na stránkách Cardist.cz v tom eventu, si myslím, že nebude těžký najít. Tak jo, takže jsou ty karty, případně... Jo, jo, a nebo si můžete objednat. A nebo si můžete objednat. Pokud si objednáte na ČesCards a dáte si osobní odběr a potom napíšete do zprávy, že přijete na gym, tak já vám je donesu a nemusíte platit poštovní, což je docela fajn. Takže pokud máte rádi karnistry a rádi se tam s námi setkáme a setkáte a podžimujeme, tak budeme určitě rádi. Přesně tak. No to je, naučíme se nějaké nový flashe. No, no, často tam děláme nějaké zábavné věci, nebo točí, nebo dej v tom točí nějaký video na kanál. Prostě objevíte si ve videu. Přesně, nebo to ve videu. Jako, no, nebo a myslím si, že teďka na poslední peče, my to jsme měli, tak bylo úplně super. Sešli jsme se tam ve více jak 20 lidech, minule to bylo snad 25 lidí. A byla to fakt velká zábava, takže si myslím, že to už je to taky. Takže určitě přijďte na gym. Jenom souhlasím, mě to hrozně bavilo. Poslední dva jammy, na kterých jsem teda byl, já jsem na předchozích nebyl, ale sám jsem jako slýchal, že byly hodně super. Takže uvidíme se tam toho 3. prosince. Pár dní před Mikulášem. Takže ještě nezvládám. Tak a teď se dostaneme k tomu, co tady dělají ty karty. Hromada a balíčku karet. Ještě jsme o nich nic neřekli. Tohoto všechno je součástí nové položky na Just Cards, která se jmenuje Mystery Deck. Je to Mystery Deck, protože je velký tajemství, co dostanete, když si tu položku koupíte. Může to být buď originální balíček typu Bacon Playing Cards, nebo to může být super ceněný balíček a velice známý balíček jako Fontaine Slide. Snažili jsme se vybrat balíčky, které by vás oslovily, takže to buď jsou prostě extrémně originální balíčky, nebo balíčky, které prostě určitě nemáte, a nebo to jsou balíčky, o kterých jste vždycky sněli, jako třeba tady Fontaine Slide, jak už jsem jednou říkal, nebo Fontaine Carrots, taky tady jsou Red Saturns, které určitě znáte. Potom nový balíček Brush od Olivera Zogarda a 2000, ty poslední Virtuoza, které vyšly, 2016 SS. Potom tam dále jsme koupili balíčky Dan & Dave. Tady jsou Antlery. Potom Bruce Lee Playing Cards, které možná znáte, ten card pack jste určitě už viděli. Ale není to balíček, který prostě by měl váš kamarád nebo tak. Potom Smoke and Mirrors od Dan & Dave, úplná klasika, určitě znáte taky. Tak, potom, co týče těch ostatních balíčků, máme tady Rockets Playing Cards, taky hezký, takový originální balíček, potom Concept Playing Cards od Around Square, potom Ernest Medicine Playing Cards, už nás to už taky viděli, ty Bacon, ty mi přijde hodně vtipný. Potom Skateboard Playing Cards, od Kevina Ryu, teďka jsem si vzpomněl dobře. Potom Visa Playing Cards, velice elegantní balíček karet. A Juggle Playing Cards, možná se taky někde viděli. Potom dále tady máme Sleepers,
Většinou ty kvantity těch balíčků jsou fakt nízký, aby jsme měli co nejvíc druhů těch balíčků. Takže prostě Red Knights a White Knights. Potom Frostbite od Cardistry Hipstra, Sam Wheeler se jmenuje v reálném životě. Tak. Potom tady máme Mailchimp od Fury 11 ve dvou barvách. Plexus, to je takový balíček, který je dost podobný Cardistry Touch, asi to skopírovali. Palette Playing Cards, taky velice originální balíček. Potom Red Stripe Playing Cards, který má takový design, který tady zrovna nejvíjí na té krabičce, ale je takový úplně šílený, velice originální. A potom Flora Playing Cards, to jsou karty, které se třeba mě hodně líbí a velice, taky velice originální balíček. A myslím si, že se vám do vaší sbírky určitě bude líbit. Ale vy si balíček nevyberete. My všechny tyhle ty balíčky zabalíme do takového boxu, protože ani my neuvidíme, který balíček vám posíláme. Takže se nemusíte bát, že bychom vám ukázali tady krásné karty a potom vám je neposlali. No, tohle je všechno k Mystery Decku. Doufáme, že si ho koupíte. Myslím si, že to je super příležitost na to získat nějaký fajn balíček a nemusit si vybírat. Protože dnešní obě je takový výběr, že je to fakt těžké. Já jsem Česírka a mějte se.